Čaute, já vás vítám u nového videa a dneska v tomhle videu bych vám chtěla doporučit jeden kanál a ještě vám ukázat mé dva psy a něco vám o nich říct. Takže doporučuji kanál Vojtěch Fulka, doufám, že to říkám dobře, ode mě má odběr. Zdá se mi, že má 6 odběratelů, měl 5 a teď jsem dal odběr. Napsal mi teda i pod videa, kdybyste ho nemohli najít. A já vám donesu teda mé dva psy a bude áska o psech. Takže první pes je tady tenhle. Počkej, podívej se do kamery. No. A ten se teda jmenuje Chicken. Má teda černou srst. On mi tady teď byl. Sedni si. Dobrý. Teď to nejde vidět, A má teda černou nějakou jakože srst. Já ho dám teda dolů. A je to teda yorkshireský teriér, je to teda Chicken. A je asi takhle velký. Ten druhý je asi takový. A jakože nemáme ho chvíli, máme ho jako dost dlouho, ale není to náš pravý pejsek, prostě nám ho dala jedna paní. Tak jo, já doufám, že vám to o tomhle pejsku vystačilo a jdu pro toho druhýho. Tak, máme tu teda toho druhýho, ten je teda takovej, podívej si do kamery, au, jau, on se asi bojí kamery, nebo já nevím. Ježíš, ten druhý mi sem leze. No tak prostě je šedivý, jak vidíte, je teda hodně malinký, že jo, hodně malinký. Já bych vám chtěla ukázat jeho obličej, ale on se nechce ukazovat, ne jo, už běžte. Já si teda takhle malinký. Ten druhý je takový asi. Je teda šedivý, je to teda starý děda, má 9 roků, možná 8 nebo 9, vůbec nevím. A ten má 4,5, asi 4,5 nebo 5, už vůbec nevím. A je malinký, máme teda strašně ráda. Ježiši, ten je blázen, ten si tady teď hraje, ten jeden, jo, tady. Přesně tady, čky. No, to je prostě Pako. Takže jo, sledujte Vojtěch Fulka. Doufám, že se vám tohle video líbilo a ahoj!